Natáčím Ranked lolko. Tralalalalala. Strejda Úďa. Strejda Úďa, já jsem si koupil hvičky. Ani já, nerádi. Mě to vadí, ale. To akorát vyleze. A oni jsou tam ale. Zdrahy. Tak, já jsem si koupil aspoň 3 rovnou, to je dobrý. Domino, hlavně maxuj to Včko, jo? Protože já vždycky vyhodím a tým tam musíš dát úplně strašný damage. Ty tady chcípnu, ne? Ne, jo, single. Ty tam máš dole Hitlera, to je dobré, a Mastra, ne? Hitlera, to je bude. Kaviárovi to hosti. Je, mě to Včko ještě healuje. Vlastně ne, to je můj item. Vlastně mám peček za zasah do jungle preachery. To je dobrý. Ale chybí mi tyto výš, už asi. Chybí mi ten druhý. Master je hore už. No, ale ten druhý mi jaký teďka odešel. Už se přišel. Jo. Zatím nech to pušnu. Můžeš mě nahánět, já mám botu totiž, taky. Jsem rychlejší než ty dokonce. Už je tady ten. Jsme ho mohli, jo ty jsi úplně mrtvej. Jsme ho by ale mohli vyndat, protože on je teprve jednička ten. Já se možná vyhýlovat trochu. Jen zazadu. Ale jenom trochu. No ne, to ne, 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 to tam chcípneš, ty vole. Keď sa priblíži aj vylezne z kriku. Môžem? Jem. Ty tady chcípneš, vole, a hovno. Tak ne. Ale zabil si ho. On si ničet ma usmrdil, no. Klasika, no. Máš tam ještě tak heal pak, jo, nemá manu, haha. On si zebere a má heal. Čukata jak je dobrý do jungle docela, on si tam nafídí tu ultinu a... Jen to zabrať. Já jdu, no, nemusím. A pojedu asi rodku první, no. Počkej si pár sekund, pojďme na toho mástra, dobré? Tak já možná půl taky, ne? Tak ho to pušnuť. On tak ne. Si je to backnul úplně, jo. Hej. Ne. Zkus... Kdyby si ještě zpomalil. Jo, mám já. Počkej, já ho vyhodím za vteřinu. To je hajzl. Tak nic, back. Back. Už je ten je rychlý, to je až nechlo, ten fory flashuje. Skáru dolů. Když počká, já si můžu jít pro tebe, běž mi to tam, nebo ne, já tam jdu. Tam jdu. Oni jdu tu, tak budu podle mě, ne. Tam budu, tebe ani to, tak jít tam, já si zatím tu pozabijám. Já totiž si můžu jít pro ten, víš, pro... Catalyst. The Protector. Běžím, kamaráde, už běžím. Potřeba bych tady pomoct, protože pojď mi to pohlídat. On má teda už půlku many, jenom si dělat. Ale... Ale mám to už počnout, to je vlastně... Jak je tak vylez, ale oni mají už tam mají štýrku, to je hajzel. To já jsem skoro pětka, jako. Tu víš, tady ta jungle není tak dobrá, jako. To je smrdeček. Už jsem tu, ale... A oh, oslepil hajzel. Škoda. Já si musím jít nakupit. Vachno, master to je. To je hajzel. Tyvo, to je to, jsem vůbec nestihl. Co bojím, že mě tady gangne, ty. Mm-hmm.
Chybí mi. No už dávno. Mám velkou radost. Když ten Singed mi tady furt dává slow, tyjo, a... To bude bez many, doufám. Bych tě nesežral, ty hajzle. No a budu mít účko, víš, za chvíli. Hele, zase jsem hodil, to je lama, tyjo, bude bez many za chvíli. Ty vole, on si nestavíš ještě kletelý z něj, že mám tu. To tady neumí naštěstí, no. Co chci? Jo, udělat 6. level. Abych měl účko. Pak toho týmáka zkusím zežrat. Zežeru. Zežer, ale chybí mi, jo, bacha. A je na vrchu chyba, jo. Mě taky chybí. Šliju. Tak, katalyst mi nehodí manu. Kde je ten Týmo? Master chybí. Ne, nejsou. Kde jsou? Nevím, ale obsazuje nám to tak. Kdo? Podle mě já. Tak když to mají už iba oni, tak to musím iba já. Dobrý no, tak já jsem si sežral prvního, no a... Musím počkat, protože... No on je totiž teprve 4. Do. To je hajzl. Jen ti tam. Umíral exhaust, to je bůl. Mám heal. Nejsi ser. To je hajzl, ty vole. Ty se nehneš odsuť, kamaráde. Oh, oh, master, master, master. Silence. Oh, dobrý, dobrý. Tak ještě si tam nečel v džungli. Že WTF. Ten si moc neprknul, co? Tak, už jsem se našel po druhý. Freestones. Tak já jsem nedal stun, jo? No já jo. No tak jak já nemám stun moc, ale jako, jo no. Nic, já jdu do jungle, nech mi ty horní, i když já to asi nestíhám. Já potřebuji se nažrat na účko. Stačí klid nějaký malinký, ale až 30 vteřin. Tak já ti nechám toho malinkého jedného. Jo, tak ho tam nech, no. Dobrý, já si to za chvíli sežeru. I když možná se, no. To prežijem. Kolik má životů? Tak mám odpascovač. Jakou bodku si seberem proti ním? Asi jo, já si koupím rychlou tu, tak se asi hodí. Já tam jdu asi nahoru, ty. Ono to tě asi zabiju. Jen tam a já. Jdu tam. Myslím, že to budu obsazovat, když mi jdi. Hej, ale jde jeden. Jdeme tam, či? Jo, to je rychle, rychle. Ty já si nikdo, že si jich nikdy nevšimnu, když to obsazuju. Jsou hrozný hajzlova. Hele, ty mák. Moc? Já nemám ultinu, ale. Ty vole. Hej, to sa som návaz od mastra, tak postavím len Randuin. No pojď za mnou, Demislav to víš, jo. Píše mi Dark Angel. Tak pojď, že hráme Rankedy, že? Pojď za mnou! Lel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 
Co ten Silence, jak se ti to líbilo, kluku? Nic, viď? No, bacha, už je tady ten G. Já jdu domů a... Nebo ne? Nejdu ještě, nemám peníze. Mám ti svému lahev. Já si dám týma. No, aby ti tam nepřišli ostatní, ale... Bacha, jo? Aha. Dobré. Lel. Tak, dobrý, já jdu domů a... Jdu si pro Rod of Ages. A pak botu, jakou mám botu? Magic asi ne.
No, určitě magic pojedu, magic resistoš. Měli bychom to obsadit, to naše aspoň. Já tam možná jdu a vy byste mohli taky. Jdem. No, to oni nás tam nevydají. A jaké tam hodí? Obsadíme to. My silence. Ten žit, jo, to je hnus. Já ho vyhodím, hle. Cože, já jsem to vyžral všechno. No jasně, ty vole. No to aj, ne. Co nechtěl, to vím. A zase jí po mě nezabil, nebo já si koupím tě. Já to jdu trošku pušnou. Já si koupím Randuin, nebo je v pohodě. Tak hlavně, že jsme vyndali. Tak, oni už jdou, co? Už jsem na pětku nažranej, mám 2200 životů. Máš 2000 vás než já, ty šmejt. No tak já nevím, co mám je teďka. Kartu nahoru. Relajku? Jakože bych to úplně do útoku, jo, takhle. Jo, ale to dává slova, ten se ti hodí vždycky. No to ono, ještě já ho dávám plošně, nebo... No, jestli ty to je 15% na město těch 35, když no, mě to... No, tak to nevadí, viď. Ale co ten GT? Ale on dává dobrý teda ten GT, no. Ale ta houba mi teda vůbec nic neudělala. Protože to jde do APčka. Hajzle jeden. Mu nedávám jsi... malý. No, no, jasný, no, kašlem na něj. Ale chybí, dole. Či jde pozadu. Pozadu zna nás. Jo, počkej, můžu se nažrat. Koukaj, synče, tu jde, jdeme po něm. Vyhodím. Já ho vyžeru. A zase mě zabije, hajzu. Ale už tam mám randuinku, no. Už mi chybají 2200. No to mohli obsadit do míno, ne? Možná. Okay. Ten tým o nás asi úplně nedá. Tyjo, 2370 životů. No, se portí, ho tady zastavím. Ale... Ježiš, došla mi káva. Brož. Tak. Dobrý. Jen do džunglu, už iba tisícka mi chýba. Jenom. Ten čokrát je ale dobrý, no. Je docela dobrý, no. Já mám celkem vymaxovaný ten útok. Já si postavím ještě zefír. Aaaa, co já utíkám! Jsem mě naproti. Ne? Já se jich nebojím. Mám účko. Kolik, že to teď dává? Mám jenom 3 killča. Jdeme po nich, tak pojď, koukej. Ten se jich nebojí a jde jako prvý, jako návnada. Co nedivím. Učkem jsem ho zežral, tyjo. Ten jí nahoře, hele, rychle nahoru jdu. Tak už nejde. Zdrhám já. Tak, tak já si na toho velkého. Ne, potřebujeme prachy ještě. A, učko na druhém levelu, výborně. Jsem se hnedka zvětšil na 2600. To je hustý prostě. Ty vole, mám 2800, ty si hova to velké už. No no, říkám hodně killů a tam je to dobrý tím účkem, no, to je jako jasný. No. Tak proto jsem tě poradil, lebo je OP. Mác. To vyrazíš sám, ne? Shut down, ale ho zabil taky. Tak, musím jít pro nějaký resist bych jel, protože mi dává strašný útok, tak já bych jel nějaký armor. Co bych jel Frozen Heart? Hej, ten je dobrý, tež na jeho speed. Jdeme na toho týmaka, ne? Hej, mě do něj chybí jenom stovka. Ježiš, to jsem nestil tady a... Nebyl, že tu můžeš ničit ty houby, to je super. A já si jdu nahoru a já musím se nažrat zase.
Tak já ještě potřebujeme 120 a mám na to top na randu, jinak, takže Master Jimmy moc nespravíš potom. Já pojedu ten Frozen Heart. No, to keď se zkombinuje u nás s Randuinom, prejdeme štěci. Dobroš, tak. Dobroš. Nic se nikdy nezmění. Dobrej. Jdu ti na pomoc. Ej, nemá. Moc nedáváš, ty. Jsem taky lama, ne? No, ty jsi gáďo. Pomoc. Ahoj, ty jsou všichni! Ale jo, dobrý, jedeme. Ale jo, hop, je. Ale jo. Hej, ten hajzl. Silence. Sežral jsem ho. Moje. To Masterovi nevyšlo. Ale celkem těsně, no. Dostal slovo ode mě, od vás. Pojďme do té věšky. Dostal silence, tyjo, pak dostal účko. Pěkně jsem se nažral, že? Tak já vyžeru tyhle. A jedem. Dobroš. To budeme zase na nějakom bronze 2. Nevadí. Budeme mít za to těž ikonku. Bronzovou. Jo. Si platí. Vyničíme jen džunglu. Za 4 vteřiny ho sežeru. Tak asi budem. Nestihl jsem. Pomoc. Mám ti jít naproti? Asi jo. Asi ne. To nevyndáme. To tam, kámo, no. Nestíhá, nestíhá. Nestíhá, nesmačí. Smrdí mu kakač. Zas to musím stakovat, tyjo, sotva jsem si to dostakoval. Tak teda jdu na hlavu. Kakáč. Míno, ty lamo. Aha. Ty vole, jak můžeš být ty nekompromisný? Hej, nechte mi jednoho, já se ho chci spapat. Děkuju. Není tam. Tamhle, až tamhle. Jdeme na to další věšku, či? Jo, já bych to možná obsadil, to jejich tady. Tady na věžku, víc tě obsadovat. Aha, huba. Za 5 vteřin já to tady sežeru. Ale už já po týhle hře musím vyluktovat. A jinak stará tě zabije, čo? Jo, musíš. Přesně tak. Musím uklítat. No, poznám ten pocit. To naštěstí ne. Ale zase mám skoro bydlení zadarmo, jo. Já tady zase sípnu. Dobrý. Hajzle rychlej. Kakáč jeden. Dobrý den. Hele, Timo, no výborně. Ona vyhodí, ona je strašně rychlej. Počkejte, tak to nemám už tu hubu. Nemám, tak kdo vyhrál. Ne, ty jsi vyhrál asi vtedy. Co to vám? Nestaješ kríku. Ta spodná věžka, 14 HPček, lol. Ježišmarja, já jsem to podělal teď. Jsem kakáč. Jsi, smrděj ti. Jdu na to! Boom! Jdeme na to! Broš, tak. Silence vymaxuju. Je to synčet. Něco nepůjde. Je to lamáč. Jsi velký, ale furt se smestíš do kliku. Jdeme
sem a všichni tady vyndáme. Domino, nekaž to. Ježiš, já jsem vylezal. Jsme viděli všichni. Já bych se potřeboval napapat. Zas. Ale tak sem dojdu. No, oni jdou nahoru, tyjo. Jdeme tam? Jdeme tam? Tam. To je hajzo. Jdeme na ně. Tez! To tak někdo išel. Timo! Je tam Timo. Já tady zatím... Oh. Yes, sorry. Na svůj ultimátko to vyžraje hajzla. Mně to na jako trapného týma. Ale ho, muzička. Už mi moc neděláš, viď, bo, ještě to tak nejde, bo, jako dřív. Ty? Ty seš kámo, zmrt ty vole, nejší, vole. Já jdu sem, takhle jo. Nic. Ty jo, mi ho zastaví těsně před tím vyhozením. Můj ignite! Ojo. Ty vole, s váma to je hra. Ignite mi zmrt. To jo no, docela silný. To odprtím se jo. Už mám účko, takže můžu zabíjet, ale zabiju tě tam, Linus. No, kdybych ti to neříkal. Tum, a speed, vole, kde ment. A už letí. A ti jdu naproti, do zhání doprava, doprava! No, to jsi nemusel asi zase úplně. Papa! Ne, já papa. Jo, tak ty mi dáváš, kam? Ty mi dáváš. Dí peníze. Tak. Jedu tanky něco. Asi tu reálku. Aha, počkej, co to píše? No to je reál, ne? No to je. Tuhle. Jo, to je s tvrdým, aha. Čo s tvrdým? Rialka. Čak to je podle tej onej, do tej jednotka, je onej, tato Crystal Maidenka. Sa volá Rilajka. Rilaj. Jdu nahoru. A oni ne. A pojďme finishnout. Já se tady strašně vyndé finishnout do oni. So what? I'm still in the wrong spot. Dobrá. Ježu, on teda do... Jo, ale dá mi to hodně teda, to je fakt. Nemají zase do věčky, ne? Co ten silence, kamaráde? Co ten spawn? Co ten tohle? Au. Víš čo, dám to. Čogade, co to máš na bradě? Jo no, to ještě fakt nejdu, ale budu být. Teda jsem jak formula. Mám 1-5, vy to všetko vyžerejte. Jo, dobrý zase. Tady víš, já mám 6 asistů, viď, tyjo. To já? Já ne. Ale stejně seš největší výžík, takže já mám 8. Jeho mátko. Těmo na to účko dává skoro za 700? Nebo za 600? Tak, no přes 600. Ten sepír je dobrý na něho. Zbraně jsou pro slabochy. Jo, když tuhle botu, tak jo. No oni se chodí, myslím, pětková, ne? Ale nebo ne? To nevím, která je pětková. No mobility, že jo. Já, to je no, snad chcem. Jdeme na něk. Jsem chodil za Jaxi dřív.
Ne, potřebujeme dost rychlosti aj tak. Jdeme, pojď. To je nejsou, vole, tak... To je vado, vole. Co jsi žral prostě, ty vole. Já jsem ho ještě stihl snout. Jsem bubble kill, jo. Máme. Jo, my už jdeme vlastně rovnou na to, viď. Ne, nebudeme jich trápit, nechme zli. Finish. Wait. For it. A, stojím. Jo, těch hub, ty jo. Moc to nerobí. Vůbec nic to nerobí. Ahoj. Tak čeká okay. Dobrej. Ty vole, jaký jsi velký. Já jsem teďka hodil si účko na třetí levu. Já jsem úplně maximálně, nejlepší ještě zvyčítá Lulu. Nebo Karma, nebo kde to zvyčuje. Lulu. Lulu v Dominionu, když si vemeš ten štít, ty jo, to je no. Taky z luxové, tak můžeme pokračovat. Já jdu vysávat, jo? Aha. Já nevím, no. Tak já jsem spravit porené buchty zatěl. Jasně. Tak to zatěl poz... Kofom? Tak ne, já si dám na buchty a rámku s kofom. Běž. Chceš jít za ty?